Kanceláře v Liberci se moc neprodávají a já tu mám pro vás rovnou 3. Nejedná se o žádné obrovské prostory pro velké firmy, ale naopak o menší prostory pro jednotlivce nebo malou skupinu, která hledá své zázemí. První prostor je nejmenší a má 13 metrů čtverečných plus terasa. Součástí je vestavená skříň a je tu možnost se napojit na odpad a vodu, takže tu můžete mít kuchyňku nebo umyvadlo. Střední prostory mají 27,4 metrů čtverečných a opět k nim náleží část terasy. Poslední je největší a dokonce už s moderní vybavenou kuchyní se spotřebiči Siemens a výměra je 35,5 metrů čtverečných plus terasa. Nejsou to ledajaké prostory, ale s jižní orientací, terasou a výhledem na Ještěd a na radnici. A navíc tady je společné zázemí s toaletou. Prostory se nachází v nejlepším, tedy posledním patře, do kterého samozřejmě vede schodiště, ale i výtah, to je důležité. Místo je strategicky geniální. Absolutní centrum města vedle OC Forum, hned u domu je tramvajová zastávka a 2 minuty pěší chůzí je hlavní terminál MHD. Jedinou nevýhodou je absence vlastního parkování, ale věřím, že tady ho vůbec řešit nemusíte. Zmiňované MHD máte přímo u domu, zároveň je to spousta možností, kde se můžete dlouhodobě parkovací místo pronajmout. A vaši zákazníci, ty si vždycky pohodlně zaparkují ve fóru, případně se dostaví pěšky či MHD. V poměru cena versus výkon se jedná o skvělou koupi. Budu se tady na vás těšit na prohlídce. I don't care what they say.